Co všechno v dnešním díle uvidíte? Takže to je zapnout Wi-Fi, myslím si, že se rušilo nahrávání. Kdyby třeba zase našel nějaký dia. Já? No. Proč já? Teď kdo tu... Hele, dia! Ale ne... Tak čo, teď tady je Michal. No představte se, ne? Zikir. Aleny. A vítáme vás u prvního dílu této naší společné série a... Je to teda klasický survival, takže žádné módy ani hacky tady nemáme a... No, první díl, takže zase klasické získávání surovin a... Jak to bude probíhat? Lenny, ty to vymyslel. Tak normálně těžení a takové. Akorát, že tu budeme mít rozdělené role, kdo o co se bude starat. Jo, tak, jaký jsou ty role? Mě to řekne. No tak... Ten, co se bude starat o jídla. Je Lenny. No. Potom Zekir, co máš na práci ty? Tak, se postavil na stroje a... No a tady na Goro bude stavět domečky a tudy. Ach jo. Nic, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme úterý 31. letna, 3 hodiny odpoledne, tak stopky běží a asi jdeme na to, ne? Ale máme pěknou vesničku, tu jde. Jdem tam? Tam. Tak jo. Na ně, na bandové. A máte v plánu, jak byste se chtěli zabydlat? No. Tady máš nějaký plán? Ej, mě to jedno, já jdu do kovarny. Vidíte prostě jak čorujou všichni. Co tam je? Nic. Kožič. Když vidí, tak co tam bylo? Já mám helmu, sedlo, chleba a jabko. Tak jo, berte tu truhu, ne? Taky. Já jdu do zahrádky. Jo, oni těží, zeky to asi někde lítá. Co taky děláš? Těžím vás. Jo. Ale... No, budu si zvat tu sekerku. Mám přesně 3 goldy. A tam je bylo železo. Tak. Když tam někdo můžete zajít. To mě bude natěřit. No, já nebudu dělat všechno. No, zvaru, já pojím těřit. Já teďka nám získávám jídlo, takže... Takže budeš farmář, říkáš. No, můžu to zkusit. A pak to zasadí znova. Iron. V jakém baráčku se to zabídlíme tady? Jebo ten iron. Počkej tu, pojď. A tady dolů. Jo. Máte ho? Tak já jdu zatím vybrat nějaký baráček. OK. Vyberu kamenný krompač, tak už to můžu vytěžit. Ty už máš kamenný krompač? No, opět já, že mají kamenný a hlavní nastrojka. Ale mám ovce. Jo, tak. Víš, co s ním máš dělat. A jestli do toho bude. A kde chcete zabít tady ve vesnici? Jsem myslel, že dostaneme něco svýho. Ne, tak prozatím, ne? Prozatím. No. Ty tady máš další to farmu. Však já už to vybírám. Chudáci. Jest tak mají toho zásoby někde v podzemí. A takový velký farmy, prosím tě. Aha, to je spawner. Jo? A co?
na pavouku. Name tag, stringy, compound, word, kosti, další stringy, bozíky, z redstone. Já nevím, jestli ukážu, no to vlastně nenavlčíš, takže, tak jaký jsou souřadnice? Tak to je to hned, že tam ironie, to jsou to, že tě vybral. Mám 5 vln. Tak já tady zabijím 6. A já 7. 140 a 300. Tak mi to když tak hoď tu vlnu. Jo, tak chytej. A ještě ti dám maso. Já ti hodím jídlo. Ty se staráš o jídlo. Jo, mám další. Tak. A nevím, chcete se vytetávat v té vesnici? No ne, prozatím. Tak zatím možno. Ok, no. Tak já vesnice hnedka přispánu. No ale kolik stránek jsme projeli, než jsme se shodli na tom? Já nevím, 20? No. A ona byla na 20. Co? Time spadá, že je 140 a 300. Když tak nahoře budem, jo? Jsou tu dva baračky velké. Tak jsi u nich. No? Aha, tu jsi. A tu jsi. Máš tu druhou? Už craftím. Jo. Jestli chceš dřevo, tak já ti tak dám dřevo. Jo, můžeš hodit. Ale musím ho nejdřív natěžit. Nechce být, no. Tak. Tak já jdu ještě něco natěžit. Jaké byste to viděli potom do budoucna? Kdy se chcete zabydlet? Tak to jsou nějaký dom. Na zemi nebo pod zemí? Asi na zemi normálně. Což vlny pro? Jo. A kde je, v jakým biomu? Půjdeme někam odsát nebo zůstaneme tady poblíž? Uvidíme. No, to já s kýmho přicházím. Je tam něco zajímavého? Lava to teče od někam, to je zastavať. Bacha, do něj spadneš zase, to je vypadne jako posledně. Já. Dany. No? Chytej. Já jsem myslel, že si. Počkej. No, tak já jdu těžit, no. Jaký byste chtěli styl po tomto baráku? Kvarcový. Hej, tak vážně. Hej, tak učelení si dáme, ne? Jako? Z kvarcu. Celý. No tak moderní dom prostě, víš. Z kvarcu. No, tak to bude práce pro Anyho. Ten sklad se umí. Že co, jaký sklad? Kvarc. Kvarc. Ne, sklad. Mně se to nelíbí, kvart. Proč myslíš? Že máme to? Laboratoř? Jestli teď postaneš laboratoř, můžeš. Takou díru, ne, co máme ve svém světě, můžem. Ježiš, budeme robit pokusy. 17 000 bloků? Kdo to chce kopat? Já ne. Jaký je vyskynčil, to asi bude hlavní kopáč. No? 17 000 bloků, to je pro tebe. Nic. Když budeš hodný, tak ti řeknu příkaz, aby si s tou rychle. Jak mi že? Co? Oh, no, game mode. No, to ti moc nepomůže, stejně to budeš muset kopat. Já si to nagivujem. Co si chceš nagivovat? Kvarc. Tak, máte někdo kamen? Já mám. Já ne, já jsem ne. Pod zemí. Těžím. Kolik tam toho ještě máš? Že ti máš kušel nahoru. Už jsme se vyspali. To je Zekir? Kolik tam toho ještě máš?
Ale tu je nějaký kopec, tak tu je kopec, tak já se jdu podívat, co uvidím. Jaký kopec? Na takovou horu se jdu podívat tady kousek. Někde poblíž vesnice aspoň? Jo, to je za tím lesem prakticky a je tu velká hora. A mám sugarcane. Kde se čanko vidět něco. A je tu aj uhlí. Jo? Ten. Lenny. No. Kora. Co to je? No jakože, kaj si budem dávat svoje věci. Tak já myslím, že budeme mít společný druhý, ne? Jako jo, ale třeba co bude tvůj meč a tak. Tak ten pomůže vždycky u sebe. Třeba v naší sérii to moc nepoužíváme. No právě. Tak pochybuju, že budeme tady. No víš, třeba taky něco zavede, nějaký nový pravidla. Ale stmívá se, tak a já asi jdu zpátky. Že bych jsem říkal, Zekir kde je? Tak kde jsi Zekir? Ale... Mám jeskyně, tak potom tu může jít kopat. Jo. Já jsem tady ještě našel nějaký dvě ovce, takže mám další dvě vlny. Tak. A chtěl by to torče. Chlapci, já se tady začíná noc. Trubu. Už jsem čekal, kdo to řekne. Klasická naše hláška, co Zeky? No. Já se tady půjčím torče. Ty vandal. Co? Hůle. Kámen. Zde. Kámen. Zde. Kde je kámen? Zase někde z kamene. Klasika. Jo, no. Že? Ty a Zekir kámen. Tak jo. V tom okolo se vedle kamen, jo. Tady přesně hledáte. Možná to bude. Tak. Já hledám taky Zekirky sovy. Tak jo, už jdem pomalu jako hore. Tak jestli chceš, tak se třeba portni. Zjistíte, nechce chodit. No tak ještě nakopem jak... 16 kůřat, jeden emerald. Kde? Tady mají. Jo. A tady ten? Kostelník? No to je dobrý. Vidím, vaše Miky. 9 kůže. 9 kůže, jeden emerald. A za 4 emeraldy... kožené kalhoty. Ope. Úplně nejlepší obchod. To no. Alebo za 3D a emerald jsem už viděl. Jo. A myslel, že jsem mu potom jednu pojeskou. S mečom. Aha, tam si vidím krátek. Taky jo. Vrždím hore. No však. Hm? Tě se vidím. Já tě vidím. Ok. Tak pojes. Víš, že na druhou stranu. Aha, tam si. Kolik vesničanů tu je teďkom? Kde? V jednom baračku u mě. U nás? No? Doleva. Tu. Oh, Zekir. Čo? Za tebou. Já je tam. Rozbíjel tam. A tu. To oni. To oni. Já nic. Tak, taky tady máš tak. Pojďte spát. A mě to je zima. Slakobo. Tak. Kde je to kovárna? Kovárna je tady, vedle. Tam, no. Kde máte pece? Tak jenom když tak tam, ty pece. No budu, už si jich požičím. Je to mám co větru, že já naberu tu hlavu. Mám dvě, haha. Jak máš dvě? Kyblíky. Tak mám jednu. A on to je vedřírka. Tak. Grova? Ne. Co, pozri. Kde to dám? Dej to na crafting. Tak kolik to natěžil, přiznej se. Mám tu ještě nějaké ohuje. Tak když tak dej do ty druhý, já dám pálit maso.
tohle si vezmu. A dám to sem. Večorky. Pálím. O, Zekir toho našel. No, takže já urobím ty nástroje. Máš kameny nějaký? No mám. Tak. Můžeš craftit. O, achievementy. Zas. Počkej, já robím tyčky. To ještě do meče. Tak. To. Goro je to. To. Já, díky, ty jsi hodný. Si nezvykaj. Já ti ještě pálím maso, jestli chceš XPčka. No XPčka nechci. Tak proč to bral? Moje. Tak já nevím, jestli zkusíme jít do nějaký jeskyně, hlavně kde jsme tu jeskyni. Já nevím, že to je peca, nikdy tam nic mě je. Joj. Tam 9 iron, to si nechám. Já si ještě tak vezmu nějaký... Pojďte do té jeskyně, no. Jo, tak počkej, já si ještě natěžím nějaký dřevo, ať mám na torče. Myslím, mám nějaké ochové. Aspoň dva stromy si skácím. Tak já kácím jeden. Dobre, jdem. Počkej, ještě Dalej. Ještě kác tenhle ten strom. Ale... Aha, volk. Ještě jenom dobré zkusenosti. A Goro, jako to ťažíš ty stromy? Zkus záda. Jdeme. Tak. O, to je velký les tohleto. No to může normálně. Já mám pocit, že hlavně vede teďka tamhle tím směrem dozadu. No ty chceš copyright? Tak, kdo svítí? Já ne, ty. Svítí. Já jenom to dělaj. OK. To tak už to končí. Takže tam nemusíme chodit? Ne, to je dlouhle. Tak ber. A slyším lavu. Jo, taky slyším, no. Někde na pravé straně ode mě. Mně se zdá, že je spíš pod náma. No ale někde napravo, pod nama. Ale že jo, zase naše. Tak jo. To mám pod sebou nějaký další jaskyně. Jo, až tak čekejte. Já jsem ještě stále to hore, nebo to bylo toho hore. Já jsem tady měl taky hodně, tak. A už kopu. Já jsem jich tady měl 26, že? Taky nějak. Málo. Čekejte, ne? Zekir, kde je Lenny tam? Lenny si tu? Dole pomáli. Myši zjedli. Myši zjedli. U čeho to vlastně bylo, tady ta hláška? Nevím. Krumpáč? To je vedrověný bol ještě. Aha. První krumpáč na tomhle světě. Ale určitě ne poslední. No. Tak, svítíš? Díky, já se opadu zadu. Co tu je? Tak tu máš jednu tačku, asi svět, nebo něco. Ach. Pěkná kruhovitá místnost, tady by se to docela dobře zabydlovalo, ale když nechcete, tak... Tak jako, můžem tu něco udělat? Ale že tady to je takový pěkný. A navést to z toho domku, tam udělat žebřík dolů a... Já teďka pořádně někde jsme, že? Kousek. Od nás. Aha, že taky. A víš ho někde jsme teďka my? Skočíš tam dolů, to? To jsem jako... Jo? Tak já ne, když nemluví, tak... Tak já jsem proběhl kolem vás. A našel jsem iron.
A další. Jo, tak. My jsme ještě tak potom šli dolů, jo. Tak jsem proběhl kolem vás. No, vím, že potom nevíš. Tak dej krása, fotka. Máš tu už nad sebou železo. Těžné. Tak já jsem robil si srčky. A pak to tak odešel? Tak je to tam těžíš, tak. Tak. Aha, kam jsi šel teďka? Voda. Jo, pak tam vede dolů, takže... Těžkodil. Bylo tak zajímavé. No jo, jsme na 33, takže ještě nějakých 20 bloků dolů a teoreticky jsme mohli najít nějaký dia, ale za to. První díl, dia, nic moc. Já se jdu napít. OK. No za to vlastně potřebujeme za ty sebe. Páč, co? Co? Že na za to vlastně potřebujeme železný krumpáč, co? Že tady zrovna jedno dole. No. Bacha, láva. Zekir? Dia. Počkáme na ledy, no. Máš vodu? Tak zatím dobře připálím železo. OK. A ještě ti vidíš to... No však ty víš to zlato, co tam je, jo? No, počkej, že já mám železo. Jo, tak. Nemusíš nic spálit. Tak, nevadí. Já to zkusím zatím obkopat, ty dia. Vy máte dia? Jo. Co říkám, první díl, dia, nic moc. Klasika, že? Je, no. Škoda, jak u nás. Já jsem to nazval nový svět a za 5 minut jsem mám dia, no. Za kým? Prostě jsem našel Bestak jaskyňu a išlo iba dole. Bestak má X-ray. Ne. Ne. X-ray, ale v hlavě, víš, on jde prostě po čuchu. Že, jak ty, Goro? Jo. Zajde do, jo, do odbočky, dia. Lenny, dia. Lenny, dia. Fortune. Já tu mám servery, čo jsem mal. Na samou jednu chodbu, kde jsem mal asi tak 6 ložisk, dia. Jo, a to nebyl, myslím, server, to byl, myslím, tvůj single. To si pamatuju, jak jsi tenkrát točil to informační video, jako co jsi všechno udělal. Vzpomínáš? No, ale to bylo, no, ne, to bylo na tom serveri. Aj. Ale to si pamatuju, že tam byl ten... Ten, jak se volal. Nevím teraz. On tam prostě dva, já tam... Ne, on tam vtedy nebyl, ale... Nevím teraz, fakt. Prostě tam byli dva, já jsem z toho začetu písal dia. Dia. Ne, ještě jsem to všechno neobkopal, tak. Já to jim obkopal. Tak kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, zatím to vypadá Lenny. Tak 6 je dobré. Jo? To je na krumpáč i enchant. Enchant. No takže druhý díl Nether. Ale mohli bychom to vždycky. Sice by to byl takový rychlej survival, ale byl. Třetí díl se zabití draka. Také rychlosti, že? Tyjo, který let's player to tak... Který let's player to takhle dělal? Nosik. Prvom děli mal jo? End. Jo, nosik, no. Tak to vykopeš? Já tě budu točit. Jedna, dva, tři, čtyři, ale! Mám trhlinu. Emerald. Jo. Šest nevrák. Kudy má se šel, že jsme tam zašli? Nevím, nekudy. Tak je to taková malá díra prostě. Tak já se zkusím vrátit. Tak jen máš krafťák? Já jsem ale, a mám lávu, takže já se vrátím pro vás, tu je další emerald. Jo? Já si ještě tak udělám krumpáč. Počkej, tu propáme něco. Tak myslíš, že se mám udělat ten mnou železný? No tak jsem se z toho platil rovno. Se robím další dvě, to mám železo. Tak máš tyčky? Jo. Dobre, teď okay. Vy jste kde teď? Kousíček od toho, jak jsme se rozdělili, jak se říkal, že skoro nás proběhl. Jsme furt jak tam v těch spodních. Máš ty tyčky, Zakir? Tak je to, já jsem to dal na to. A nevím, kde jste teďko. Taky ty. Já nevím, ty jsou řadnice, ale neocelknám port, než...
Tak já mám tu trhlinu, že? To je kope, co dělej. Jo tak. Tak my tady však projdeme, tak potom se k tomu portneme, ok? Tak já jdu k té trhlině. Dobře. Tak taky budeš to tady ještě jako svítit dozadu ještě tu chodbu. Jo. Yeah. Mám dokopem. Ok. Ne, já nemám dřevo. A jak to tady s trhlinou vypadá? Což teď no je tu... Já jsem, no, tu je trhlina kousek a taky spad dolů, kde je vodopad a jí. Jo? Takže já jsem mezi tím stojím. A je nějak velká ta trhlina nebo? Počkej. Ty už máš to železo, či ne? Já už mám železný krumpáč. Jako, není zas malá, je taká střední. Je tam někde láva? Tam nevím, ale vedle jo. To je v té díře. Mm-hmm. Ty achievementy. Ičkej, tak já si tak ještě udělám jeden, jo? Krumpáč. Tak to máš... Ačkej, tak... Díky. Já to připálím ještě dva rany a budeme dělat asi. Co ten krupáč bude pro rany, jo? Tak, no, už mám dost taky uhlí. Tak. Tak já nevím, kam budeme dál. Pojďte za mnou, ne? Počkej, tady ještě chodba dole, tu. Tu jsou ještě chodby, tak projdeme ještě ty. Tak já pojďem to asi tam. Tak jo, tak. Já si udělám torče. Tak tato tu končilo, tu ještě jedna. A my se tady rozdělíme na další tři. No. Za to. Máš? Jak těž? Za to se vždycky hodí. No. Jinak já nevím, jak budete chtít dlouhý díl tady z té série. Jo, Lenny poslal souřadnice. No. Jsou to souřadnice ty trhliny, ne? No, no to je kousek, ty souřadky. Tu je také no, rozcestí. Rozcestí dolů, kde je lapis a takové, a potom doleva, když půjdeš, tak tam je to trhlina. Jo, tak. Tak jo. Já tu takhle jdeš. Tak. Tak. To voda těžná z těče. Proč je tady takových rozcestí? Ty vole další tři. To jak u nás, že? Ještě jsme to nedošli. Ale mám redstone a další lávu. No tak tu jsem já. Já jsem tam viděl ten redstone. Aha, tam jsi. Bacha, třeba tam máva, taká dírka tam je. Já chtěl pro ten redstone. Je bezpečný tam pro ten redstone? No jo. Aha, tu? Tu? No. Kukuč. Tak já jsem viděl potom jindě ten redstone. Mhm. Bacha, jo, pojď s tou nemiláva. No. Už ne. Ještě jeden takhle radši. Nice. Tak. Já už tak zpátky nahoru, jo. Mm. Víš, tady toho ještě to je. Už nic nie je. Tak pomůžeš mi tady s tím nahoře? Tak já to mám ještě další tři alebo dvě chodby. Aha. Tak ani musíš tam chvilku vydržet. No, mám tu ten redstone, tak ty si byl trošku jindě. Počkej, to je pod tím ta láva, nie? Či? No. Na lávu za Kirbacha, vzpomín si, jak to dopadlo posledně. No. To je dost bohatá čtvrť tady toto. Čtvrť? Diamanty! Fakt? Nic moc.
A, ty neberem, kašlem na ně. Hele, vy jste kousek ode mě? Jo. Já vidím mě čínik. A čí? Nevím, to nejde přečíst na takovou dálku. Ty. Tak to zkusu odhadnout podle dálky. Zekir. Zekir. Tak Zekir je někde poblíž, jo? Tak Zekir zkus se podívat. Aha, počkat, počkat. To taky vidím Zekira. No a já jsem... On je tak jakoby diagonálně ode mě. Nahoru nebo dolů? No on je skoro ve stejné rovince. Je, já už vidím, hej. Tak počkej Zekir, já jsem tady kousíček od tebe. No to bylo něco v kombojsku. Už vidím aj tebe. Jo, já jsem tady kousíček Zekira. Aha, tamhle si tak. Já kopu cestu k vám. Tak ne. Jde to mikrom. Jsem to počul. Já taky. What the fuck. Ryb. Ryb krumpáč. Vypadá to, že tu bude asi jeden. Diamant? Diamant. Tady je lapis. Já nevím, Zekir, jestli se k němu prokopeme, nebo počkej, kde jsi. Tak já to ještě kopím. Nevidím tě. Tam nic není. Tak on byl kde? Nevím, někde napravo. Rani, kde jsi? No já jsem, počkej. To mě musíš vidět podle Nikuna. Ne, ten Nik totiž nemůžu vstoupit najít. Já vás vidím furt. Vy jste kousek od sebe. No jsme, no, ale... No. Počkej, to je jako cesta. Teď jdete daleko ode mě. No teď vidím... No, už tak pár bloků ode mě jste. A další lava. Počkej, to pojď ještě vykopat. Jo, počkej, já to tady jdu... Zabrat jako tohle. Dozadu prosvítit, Zekir, pak tady ještě tak vzadu zlato, jo? Mhm. Dobrý, tam už to končí, že... Tak už se nemusíš chodit. Cesta Kejra, no a cesta... Redstone na juhu. Teď jste kde? Těžíme furt v té stejné chodbě. Víte, kde vidím už. Už vás vidím. Jo? Tak jako puk vám. Jo, tam se už to taky vidím. Bacha, Leny. Až vylezeš, tak... Bacha, jo? Až budeš poblíž nás, já ti řeknu, že tady je lepší. Jako puse kirkou, takže asi těžko se k vám dostanu. Tak čekej, my se k tady prokopeme. Taky už jde. A já. Počkej, jsi někde tam? Já bych to vzal tudy. No, počkej. Já už se kopu. Tě vidím, tvůj nick. Nahoře. No, já jsem pod vama, trošku. Nahoře, tak já nesmíš držet shift. Nebo tě nenajdu. Ne. Vás slyším. Kopu tady železo. Au. Ale? Jec. No, pár bloků si ode mě. Yes. Asi pojďme do ty trhliny, ne? No, ještě ty diabys, no. Nice redstone, Zekir. Aha. Tak, tu jsme. Tak dve. Máte někdo dřevo? Jo, chytrý. Jo, chytrý. Dva, udělám jenom krt, asi udělám to. Jo, dva. Kej na mě, asi udělám jenom... Jo, však my tady stejně ještě těžíme, že... Chceš? Tak... Když já nemám vlastně přepálný železo. Ne, tak já mám, chceš? Jo, ty ječíme. Čekajte, já tady ještě mám uchlí. Jo, já budu tady, na začátku. To mi nemám tu někde. Jo. Tam tu dma se jde, když tak do trhliny. Počkej. Já se chci natočit, tak... To není trhlina, to je ten spad, to musíme zase po vodopadě nahoru. Tak. Vidíš, tady jsi ještě nechal železo. Okay, čekej. Ale už zase. Tak já to napsal. Ach, když se tam jde. Aha, emeraldy. Když půjdeš, když půjdeš nahoru... Hej, tam to je. Lapis. Půjdeš nahoru a tam, jakoby rovně, tak tam půjdeš do trhliny, ale tu je. Ty vozeky, vozeky. Tam to neprošel, takže. Tak tam už tak běžte. Já se sem jdu podívat. Jsem nechtěl, sakra. Tak, jsem nahoře.
Kudy? Tam bys to měl označené mít. Ty torče? No, jak jsou ty čtyři torče na té zdi, jestli jsi všiml, jak jsi vylezl. No, tak jdi jakoby, když k tomu přijdeš, tak jdi doleva. Doleva, nahoru. No. A počkej, já jdu za tebou, bo to blbě vysvětluje. Celkem, no. Tak já se zatím vezmu tady ty věci. Tak, máme první emerald. No, a lapis asi těž. No, já už mám lapis těž. Jo, já taky, nějaký. Tak to jsou robit 1000 FPS. Jo? Jak se ti to povedlo se spojit dolů, ne? Ne, já mám teda 1060 a tak. Okay. A bugnu tu lávu. Pane čeké, já tam teďka nejsem. Tady no, já tu chci zkusit dělat také schody ještě, když běžíme. Kdyby jsem po zemi, tak většinou to bylo kolik tisícky stále. Aha, mám další emerald. Tak. Myslím, že tam někde u té lávy, za jak se teďka bylo někde i železo, to už si vzal. No tak já tu těžím tu emerald, mám to, to je železo. Počkej, dám si to na dvě čerky. No dobré, jsou tu i schody, tak čekaj jenom je. No tak FPS kam stává 1000, tady pojď. Čerky. Jo. Aha, no že to je doprava, podle mě. No to je doleva, když stojíš před těma. Když stojíš před něma, no tak. Kaš. No jo, taková zajímavá trhujina. Tak já jdu doleva. Tak já jdu doprava. Tak víš kam jsme šli? Ne. Já se ťažím aj tak ještě. OK. Já potom, keď tak dojdem. A za chvíli už mám plný inventár. A ještě mám čo vyhodit, to že pohleda. Tyhle, ta voda to musí taky skadělat jíst. Tyhle, tady jsou dokonce dva proudy. Jo. Ale co to je? To je nějaký kobl položený. No jestli byla láva. Tam jsem nebyl. No však tady to není ani osvícený. Tak já se jak nesvítím. Ty vole, já mám tyčky na torče. Já mám ještě nějaké drobom 10. Lol. Co? Tak něco tu skončilo a je tu další ta kývka. Jo. Já se jdu stejně po... Já nevím, jak teďka u vás. Ale, emerald. Máš? Mám dva. Nice. Jo, tady ještě železo. Dvě ložiska vedle sebe. Takže já si myslím, že si už můžeme postavit z toho, ze železa. Když myslíš. A kdybyste se tam chtěli zabydlet někde poblíž ty vesnice, nebo potom, že bychom všichni... Asi jo. A mám dia. Další? No, jaj, je to čtyři. Čtyři? Vidím na čtyři, ale jdu to odkopat. Šest. Aha, tady jsou torče, tak já si jednu z nich. Osm. Osm. Tak maximum, no. Nice. Takže počkej, že jakže to bylo. Vko, tak. Jaký kde byly ty Dynamic Lights? To byly Quality? Quality jo. A levo dole. Fast, dobré. Já si potřeba aspoň trošku posvítit. No jestli to fancy, to fast deškrete. Fancy neutáhnu. To je jedno. Ještě rovnaké. To fast se to ukrojí také štvoršeky tvůry, jak když jdeš. Mně to stačí. Já jenom potřebuji něco vidět, aby nebylo tmavý video. OK. A já mám... Tak ještě. Ježišmarja, já jsem ještě nemusel obnovit ten server, počkejte chlapci. Jú, tady je uhlí. Tak vydržte, takže to je zapnout wi-fi. Vědce si, že se rušilo nahrávání. Kdyby třeba zasadený našel nějaký dia. Já? No. Proč já? Teď, kdo tu... Hele, dia. Ale, ne, teď... Ne, teď to bylo ale fakt nahoru. Hej, tak já jsem našel tu trhu, no, to je jméno. Jo? Mám.
Není to nějaká jiná trhvina, Zekir? Tak když se tam torče, tak asi ne. A. Je asi dva. Já jsem dvě emeraldy 16 dia. A to bylo vtipný. Prý, tak prý, já diamanty, já se nám jdu. Dia. Tak to bylo, to dávno ty úvodní scénky, tuhle tu chvilku. Spíš to se stříhej, a jenom dia, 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 dia. A ne, to nestříhám tady tu úvodní scénku. A? Ale ne, to je první klupa. Jakože od Zekira, ne? Kolikrát našel dia a ještě to. A ne, tady to bylo fakt vtipný. To musíte uznat, že to bylo vtipný. Co je na tom vtipného, že najdeš v prvním díle dia? Nic, ale jak, jak jsi to řekl, prostě takový, já a dia, to ne, dia. Prostě ta momentka. Oh, hej, tady by se dobře zabydlovalo, to je tady taková vysoká jeskyně, úplně asi dvoupatrová, nebo kolika patrová. On takže něco jak u nás? 9. Ne. To není trhlina. A prostě taková jeskyně dlouhá, taková nudle to je. Nudle. Asi takže jak nějaká. Asi dvoupatrová, nebo... A dobře by se tady zabydlovalo. Tam mi vypadá, že nějaká cesta nahoru. No. Tady by si dovedu představit se zabydlet. To mi tak mrkněte na video, já se tady třeba ukážu souřadnice. Tak mě vůbec jistě, no. Já jsem si trhl, než šel zastavit nějakou vodu, co tam tekla. A pak jsem skončil tady v tom, tady v těch jiskyních. Ej, mě to tež skončilo asi po pár blokách a měl jsem tam rozcestí. A mě ta trhlina neskončila, on tam ještě pokračoval, jsem chtěl už zastavit tu vodu, jenže. Pak jsem to rozhodl. Já jsem si portněm. Teď kudma jsem šel, asi. Jo, hej Zakir. Co ty na to? Ho. Dobrá, ne? Nejmenuji si, ty chceš taky portnout, aby ses podíval. Počkej, já tu mám lávu, tak já se podívám, jestli tu nejsou to, dia, to asi. To. Pozdraj. Počkej, těžím. No, kde jsi? Zekir. Já mám takovou blbou otázku. Chcete dia? Našel jsi? Jo. A pak, že nemáš štěstí. Takže nemáš štěstí. O, tak to bylo na... Já nemám štěstí. Proč ne? V naší sérii jsem našel kolik dia, asi 30? Na jedno video. No, a? Ne, to jedno je v hlavě. No. Nebudu těžit. A co tu nechám prostě? Tak, kolik máš na dia? Co? Mě se to nechce, Okay. Jedno je v hlavě, super, druhé taky, super. Tak nemůžeš si udělat kyblík s vodou? Nemáš tam někdy poblíž vodu? Tak. Nebo si to podstavej. Taky možnost. To je zastavěné. Je, co to tu je? Tady jsme byli nebo nebyli? No. Teď mám 5 dia. 5? A ze kterých máš 16, takže tu máme 21 dia, skoro půl stavku. Pro jeden ten. Co? Jeden armor skoro. Tady. Tak ale jsme byli takový OP, tak bych si aspoň na první dva díly udělal šelest, nej ne. Tak jo. Aby to zase tak nevypadalo. Tak krompáče si myslím, že hlavu nebudu. Jo, krompáče klidu udělám. Ale enchantit. Ty chceš to mojí enchantovat? Tak by mě to mohlo nějaký železný, abo... A vzhledem k tomu, že máš Fortune 3, no ty by mohl enchantnit. Tak. Albo Silk Touch. Aj, možná spíš... Ten Fortune ze začátku. Tak to máš jedno. Ach, jedno. Tak Silk Touchem zbereš ty a potom vyťažíš. No tak, ale Fortune se ti hodí na jiné věci, třeba na uhlí, tak na Silk Touchem můžeš všetko. Zbereš uhlí, tak potom vykopeš. Musíš se zbrat jako já, po obětu velké truhy, potom to vykopeť. Já si pamatuju tenkrát z toho serveru to video. Jak se tenkrát pojmenoval?
horečkové šílenstvo. Ano. Nejste někde u lavy, že ne? Ne. Ne. Já jsem teďka někde nahoře úplně. Jo, to si lavy. Tak jestli chceš pojít na tu jeskyni, tak pojď. Půjď za mnou. No, tak ukáž, už to tvoje dílo. Pojď. Tu? Tu? Ký bordel tady vy. To jsem neudělal já. Myslím, že to bylo tady. Jo. To je ona. Co ty na to? No jako, mohli bychom se tu zavili. Pěkně vypadá, co? Ale kurma, aby si vycházel ven. Prokopeme schodiště. Tak to je kousek no, od... Ej, však to je kousek od té trhliny. Gro. Co? Vyšel jsem tě posílal ty skriny tej... toho mojeho branch mine. Počkej, skriny. Jo, no ten... už vím. Branch mine. Tak se chce zabývat tu v trhlině na tak si to kopali. Tě sami. Já jsem tady ten branch mine můj kopal asi týždeň. Udělali bychom timelapse. Vzpomínáš, že jak jsme stavěli sklad? No ne urychlí, ale na video to nebude vypadat tak nudně. Vzpomínáš, jak jsme kopali sklad, to taky jistě, než když jsme to vykopali v survivalu a dali jsme to do timelapsu. No jo, že já jsem ten sklad kopal, či branch mine kopal sám týždeň. No, ale my jsme tady teďka ve třech, tak týden děleno třema máš nějaký dva dny. Tak já tam branch mine mám 20x10, ne? Nebo ne, ne, 30x20. No, že tak ve třech, no tak... My jsme to na dva, ten zátahy jsme zvládli, ne? Každý den třeba no, hodinku, tak si myslím, že to máme. Fuck. Tak já jsem to kopal efficiency 5, no. Já asi 5x jsem ji opravoval. Tak. Co tu je? Ne, možná torče. Tak. Ach, kolik máme natočíno vůbec? Čekaj, já se pám, kolik máme natočíno. Ach, 47 minut, či já bych se možná pomaličku zkusil dostat nahoru, co vy na to? No tak ještě nějaké železo, to tu jako mám možná, ale možná tak skoro, ale nemám, ještě mám ještě. Ok, co ty lany? Chceš pro se pomaličku vracet nahoru? No, pokud se vylezeme ven. Vykopeme. Jo, počkej, jaký jsem tady já úrovni? 49, či to by to vždycky mohlo být celkem blízko k povrchu. Nějaký 20-30 bloků maximálně. Že tady to pomůžete ještě vykopat to uhlí. No jde teda kopeš nahoru? Jo. A jak seš na tom skrumpáče? Já kopu kamenem teď. Aha. Tak já vám to budu svítit. Já tě budu svítit. Tak nemusí tě ani pokladat. Tak za kým bude svítit. Tak to držím v ruce. No však já to tady kamenem taky asi už 15 minut to mám v ruce. Možná tě musím pokladat, ale mám to je na mixovi. No to vyjde na stejné. A kde to jsme? Tak my zatím můžeme ještě pokopat. Jo, tak já si dám zase torči do ruky. A jdu tady už tak na druhou stranu, jo? No tak tam tě už přesvětlené. Ale tady ne. Tady nahoře nic není, co dole? Tak jsem jen do chodbu. Teda se tu točí tak daleko a je tu železo. A tady dozadu? Aha, tady to je jenom obcházka, OK. Tak až tak beru to uhlí. Ještě tu na něco je. Bohužel jo. Pozřím dole. Tam už jsme byli. Prosím, řekni, že jsme tam někde dole byli. Byli? Mhm. Nice. A žeba tu ohle do kopy má jdem. OK, já taky. Čekajš, tak zekej na mě, tady to ještě hodně.
Jak za kir? No. Dneska jsem si teda převáděl ty free XP ve vodku. Pomocí těch goldů. No. A máško. Zůstane mě ještě asi 4000 a... No, na tu T29 mě zbývá nějakých 20 tisíc jenom, už expu. Mm-hmm. A budu jí mít. Ty za čtyřky se nahraje ještě zpět pár rychle, 20 tisíc. Jo, teď, když jsem, jak jsem měl teďka 20 tisíc rychle. No, kolik jsem to měl za dva dny? No, asi tak. Co si Lede říká? A praskl mi. Komp. Tak. Aha, za kdy to jsme. Kuk. Kolik se jde pryč? No, to tam. Počkej, možná tu? Asi tu. Tu. Tu? A jo, vlastně. Asi. Já mi to pohledu štáčku. No, já taky. Tak. Se trošku buguje, když máš tu torčku i v ruce. Druhé, jak seš pokládat bloky. Nevěřím, hlína. Fakt? Vidíš, jak je to vysoký. Předpokládám, že je noc, co? Od mixera. Krasu, a to jsme teďko v jaké říti. Ne, fakt. Ne, stěhovo. Xujem konfigu mixera. Nevím, aha. Znaš. Aha. Každé farby jsou trošku jiné, bylo 1200 a jsem silno zelený. Hej, a nechcete se zabít leta? Kaj. Jak je ten vodopad No, vidím. Jaký vodopad? Počkej, pozeraj, hej. A jo, tam. Pozeraj. Jo, ne, goro, tam. Goro, pozeraj. Tam. Ta troška bude letět. Jsi tam dole rozsvětluj. Když jsi spadl na strom. Vidíš to tam, Goro? Jo, vidím ho. Tam. Když se pám takhle srané, tak jo. No tak tam, tam se můžeme tež podívat. A víš, kde jsme? Tam je naše vesnice. Jo, vidím ji. Matně. Tak, já bych se zase vrátil, vyspal bych se a šel bych se nám podívat za dne, ne? Jo. Jeden a půl srdíčko. Super. Zůstala? No, no. Tak co se kýl, vidíš něco? Stromy. A ne, já myslím, když máš shadery a je noc, tak jestli něco vidíš. No já mám shadery. Ty vole, ty už máš diáku, pač. Ty mě prasknul, ne? A to si hnedka děláš dia? Jo. Ty vole. To je tak někdo, jako... někdo jiný tak pán. Tak jako já hlavní stavitel, tak potřebuju, ne? Ty si stejně jak uděláš to diamantovou, tu motičku, lepatku. Motičku. Už mi jdi. Ježišmarja. No super, tak. Tak hele, železo. A sem dám za to, bum. Super. Železo, uhlí. Počkej, cenné věci dáme tam vyše. To? Tam dole iron. Tohle se mi stakne. Je teď tak ještě něco přepájet, hele. Ještě takovýho. Hele, zlato. Železo. Železo, ještě 3/4 staku železa. Kam s ním? Kam s ním? Sem. Zlato se pálí tady, Lenny. No? No to je jedno. Máš tady tu další pece. A vychází slunce, hlavně jsem se chtěl vyspat. Máte někdo uhlí? Tak počkej. Kdy já tam. Počkej, kaj dáme dia, asi nahoru, ne? Jo. Ty cenosti. Bum, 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 bum. Jo, počkej, tady nic není. Tady jaký ne. A tady ještě je bum. Ale železo ještě. Chlapci, co vy na to? Pěkně to hoří. Tak. Tak. No. Tak, teď si... vidím bordel. Tak. Co pak? Jdeme tak k té hoře se podívat, nebo k tomu vodopádu? Nebo to už ukončíme.
Řekněte si. To mě to jedno. A mě taky. Mě tež. To můžeme pokračovat. Můžeme dát operaci odspoj dukty. Se tam můžeme podívat. Tak tam ještě zajde. Já tak jo. Robím brnka ironové. A budem taky. Tak. A teďko chci tam dám schody. Myslím, že to sem vyjde takhle? Je to celkem vysoko. Chceš vidět? 3 schody. Jeden cobblestone mi stačí, jo? Hop. Tak. Ježišmarja. Tak. Tak je, co tu děje? Můžeme jít? Okej. Okay. Počkej, já robím brnění. Okej. Okay. Proč to ničíš? Vidíš. Tak. Vystačí ti? Tak. Ha, 18 dia, nice. No, ty jsi své dál? Jo. Počkej, dole. A ještě dole můžeš kopnout pec. Ale ne, tak. Jo, díky. No, jí dostal zbrnění. Jo. Tak. A ještě furt si nevěděl, proč to ničíš. Podívej se do toho druhého baračku, naproti nám. Vyhoríme. Aha, a ještě máš jednu pec tam, jo? A tak tam tu nechám, to je taká, ta základní. No, tak to bylo tak rozmístěný. Jo. A co? Tak. Ne, tak tady spíš... Prostě jak budou i bedny prozatím. Kaj to tu chceš narvat? Zlato se tady ještě pálí, no, tak jdeme tak k té hoře. Já jdem. Tady jdem. Jdeme. Jo? Kout... Trip nahoru. Já vím. Kout the trip. A co potom, dáme druhý díl zase teďka? Já mám čas, takže. Já taky. Co ty Zaker? Možná. Po zítra máme, najdu na praxi až později, bo máme, Ruska přijede k nám. Ruska? No, Ruska, Japonka, Tajka. No mé, se, lehce se s ní domluvím, suka blďať. A jako to přijedou učitelky nebo? Nějaký ona má 21 roku. Ne, ona jako po, nám ti řekne, jak to je u nich a tak. Aha, takže... No, to jsme mohli mít rozstěž. Prostě také... Prostě vyměněné informace. Uh-huh. Ale bez tak, si, bez tak si myslím, no. Že to je dcera od Putina. Prezidenta od Putina. Nevím. Mě to tak napadlo. Se podobá? No nevím, já jsem ještě neviděl, až zítra ji uvidím. Tak potom se musíš říct. Že to mali dvě Ukrajinky a Číňana. Když jsem to vždycky potom prepo do... To u nás tam na sámě, tyjo, tam to bylo... Týka, ale, sugarcane! Ber. A, vodopáty nalevo lehce. Já vím. Taky tam nedoskočíš. Já jsem se netrafil. No jsem ti to říkal, kolik ti to obral? Měl stavit dvě a pol. Ty vole. Ale trošku mi chybalo, aby se trafil. Já jsem to viděl, jak tam odlítá ta voda, ale... Ale nemusel by se mohl zabrý, mám 21 levelho. Já mám 15, kolik ty lany? No božka, to je... 13. To je boh, to bys mě musel sekat. ne, pojďte tady. No teď já jsem za tebou. Ale ne, jakože, pojďte tady bydlet. No. Šečun. No však já to vidím. Ty jdi pryč se tady. Jak bys to tady chtěl teda? Čokapy, kickstream. Jaký pošlu screen? Pojďte dolů. Nice. Pošleš potom? Screen.
No, máš. Máš tady. A pak seš tak pošli do partě, jak vyhoď to vidí Lenny. No, pojď. Nice, trefil se. Aspoň na něco. No, ale další dívej. Tu máš vodu, jo? No. No. Tam je další voda. Voda. Ale ne, že jsi kolem jeskyni, takže to máš dobré. Ale, uhlí. Zbugované světlo. Tak víš, zadám, jak, no. Víš, jak bych tu postavil ten barák? Jak máš tady ty kraje, tak na to bych prostě položil dřeva. A prostě no, jenom si no. To tak ohraničil. Měl ve skále, jako by si zakopal do toho, jo? No, třeba jako, že to by se dalo do jedné roviny a tam třeba struhly a tudy. No, by se mohl toto nahradit. Například s tom brickmi a na toto dřeva a poty. Taky tak můžem. Tak to jazírko. Můžem tak. Já jsem úplně, jak je to široký vůbec, ta skála. Dost. Ale jo, je to široká. To je taky pojďme tady, co tu je. No a tady, máme další planiny. Hej, takže já se tam zkusit podívat? Jo, ale já bych tu bral, to místo. Jo? Počkej, to co tu má... Lenny, prostě to pomážeš. Ty se staráš o jídlo. Pomáhám jenom Zakirovi, to je tady hlavní řezník. A dá mi podpis, když je to řezník? Může. Ty vogo, ty já nechceš podpis. Bože. A tu je tež pěkná hora. Mějte to jedna ta semena, když jsme předtím stáli? Ne. Ta byla vzadu ještě. Tak... Takže stromy máme jak břízu, tak a oak. A smrk. Aha. Čili tu máme tři druhy. Někdy můžeme jít na průzkum a najít ten zbytek. No. Ale Lenny, dělám, až projdeme všechny směry. No dobré. Že to dopadne jako poslední, že máme dělat Nethermetro k Birch Forestu, který je 8000 bloků daleko, a pak zjistíme, že máme 1000 bloků. Hele, bažiny. Zkusíme najít Twitchku? Okay. Tam. Zakir. Já už jdem. A víš, kam jsme šli? Já už jdem tu bažiny. Fajně, to jsem nastavit večer render zase na tom serveru. Aspoň tak 24. Ale bažina. Ty já to nevím, jestli by to utáhlo s 2 GB RAM. A 2 jádrovým procesorem. Který je na to přidělaný. Lenny, čekej ne. Na Zakira, já nevím, kde to bylo zase. To já jsem bažina už. Aha. A vidím tu lampce. Jo, a víte zhruba kud má zpátky? Jo. Jo, dobré. A já ještě co? Si po... Já bych to možná už ukončil, ať to zase není moc dlouhý, tak kde pak jste? No já jsem někde v bažinách. No. Někde v bažinách. Tak se portněte. Asi jo. Ach jo, tak co, jdeme ukončit? No. Tak třeba takhle? Já zapnu šedry, aby si mohl dať nahrát jak to na. OK. Mám Sejboxy Ultra. Ne, nesekne se ti to? Ne. Mám... 40. Jo, tak to jde. Jestli tak... Tak, můžeme to ukončit? Jasně. Mám screen, tak... Tak jo, nějak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za shledání, doufám, že se vám video líbilo, pokud vás zapomeňte dál ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme, doufám, že se vám to líbilo. Tak co, jak dlouho byste chtěli tady tu sérii? 9. 900 dílů. 9, ne. 9 miliard. 666. Tak jste to slyšeli a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Ahoj. Čus. Čau. Lidi, jsme ještě na schod zpátky, tam nahoře na kopci jsme končili a tady Lenny teďka našel trhinu a pojďte, co našel. Důl. Čo já takhle ukážu ještě souřadnice. No, a to už tě vlastně pro to na ten díl bylo opravdu všechno a zase někdy... Ahoj. Ahoj. Čus. Lenny, řekni čau. Čau.